Den lidi, dneska tak hraju hru, kde stavíme lodě, ale já jsem to ještě nehrála. Takže mám tyto špatné věci. A kdybyste chtěli nějaký třeba nový díl, jiný z této hry, tak napište, abych věděl, co mám natočit. Tak jdeme si postavit loď. Moje první. Úplně dobrý, dám si židličku. A tady dám. Bum. Můžeme jít. To ani nemůžu ovládat. Ne. OK, tak jdeme. Ejo, bro. On to prostě jede, nebo co? Pípeček tu má drak nějaký. Ne. Meu. Plaveme. Zkusím se dostat co nejdál. Dobrý. Tam je várka trošku. Ne, tak já to nedám nikam. Šumírám. Ne. Please, ne. Jo, motor je mi k ničemu. Motor si rozbijte. Ne. No dobrý. Jsem se dostal do druhého levelu jenom. No dobrý. 1 truhla. Tak. Můžu si něco koupit. OK. Tohle. Ty vogo. Ještě mám na tohle. Bum. OK. To jako tam nic nebylo. A tohle je poslední. OK. Tak. Bum. Ne. Jsem to nechtěl mít propuknutý. Tak. Potřebuji využít tohle. No. Dát pryč, tak. Ne. To bude nejlepší loď na světě. Prostě obrněná. Nejvíc to. Tak. Bum. Můžu jet. A tady už mám ovládáníčko. Yes. Jo, ty. Aha, jo, ne. Turamimi. S touhle lodí mojí nejlepší se dostanu úplně nejdál. No ty vogo. Nic se mi nerozbilo. Musím dělat rychlý rozhodnutí. Dobrý, to jsem nějak vykličkoval. Ale autíčko už umírá. Autíčko. Tak. Tak se tohle otočím.
yes. Jo, dobrý. Yes, dali jsme to. Jdeme do dalšího levelu. Tady jsou krystálky. OK, to taky prokličkuju. A dejte please odběr a like, jestli budete chtít další takový video, tak dejte, tak napište do komentů. O ne, dělej, ne. Jedu. No ty mě nezabijou. Come on. O ne. Tady je to hardcore. Come on. Jsem nemohl jsem. Velký pokrok jsme udělali. Ty vogo. Koupím si real čestku. Dobrý. Já teďka zkusím udělat nejmenší a to nejlepší. Tak. Pak na to židličku. Bum. A motorek. Ty vogo, to je úplně krasavec. Tak se mi to líbí. So good. Úplně se to dobře řídí. Vůbec to neslajduje. Dobrý. Tady jsou hodiny. Dobrý. To jsem projel. Co tady? Hej, kamo, co to je? No tak takhle asi skončíme. A kdybyste chtěli ještě nějaký díl, tak dejte odběr hlavně prostě, tak čus.